Lidská touha po dokonalosti. A máme to tady. Tohleto hýbe světem od nepaměti. Co lidi vznikli, tak od té doby jsme po něčem toužili a samozřejmě nejvíc po dokonalosti. Být dokonalý, to byla meta nedostižná a myslím, že dodnes je. Je zajímavé, že ta dokonalost, po které jsme vždycky tak toužili, byla velice blízce propojená s naší vírou. Když jsme věřili v různé bohy, tak jsme toužili po dokonalosti boží a chtěli jsme vypadat jako ti naši bohové. A během historického vývoje se touha po dokonalosti měnila různými směry. No a dnešní moderní doba má taky určité představy o dokonalosti. A máme všichni, většinou všichni, určitou představu a touhu, jak vypadá dokonalost. A podle toho se snažíme v životě makat a dělat všechno proto, abychom i my byli alespoň trošičku dokonalí, jako jsou ty naše představy. No, pojďme se podívat do různých historických dob, jak se formovala touha po dokonalosti, která hýbala světem. Dokonce si myslím, že tato touha může za vznik mnoha lidských civilizací. Každá civilizace po něčem toužila a lidé začali spolupracovat s vírou a s touhou a vznikl třeba Řím, nebo Egypt, nebo jiné civilizace, které stály na víře, plus touha po dokonalosti. Já teďko budu plout v času a budu se ptát různých zástupců, různých lidí v dávných dobách až po dnešek, jaké měli představy, jaké měli touhy o dokonalosti. Takže jdem se podívat na Zem a jdem se podívat do různých historických etap a budu se ptát obyčejných lidí, takových, jaký jsme my, co je to pro ně dokonalost, co si pod tím představují a jak vypadá taková touha po dokonalosti. Takže jdu dolů. Bohové, přijměte tuto oběť pro vás a sešlete nám déšť a pak slunce, ať se daří naší vesnici, ať přežijeme pro vás. Co to děláš, člověče? No podívej se, jak vypadáš. Ježíš, chudinko, ty jsi zabil si, to byl tvůj mazlík asi, ne? No odezdávám nejvyšší oběť pro bohy. A proč? Proč? No, aby na nás mysleli, aby nám seslali déšť a aby bylo tady slunce, aby se urodila. Máš hladový děti, nemocný děti. No to jo, a právě proto jsem odevzal oběť. Poslední jídlo na vesnici, to jste měli ve vaší osadě a... Ale bohové pak nám sešlou další, tam jiný. Nahoře. Ano. Ježiš, ty na nás myslí, ty na nás... Kdyby se radši umyl a dál dbal na sebe a víc ale, pracoval na poli a... Ale na mě nezáleží, já tady dělám oběť pro bohy, aby nám pomohli, aby nás zachránili přece. Takže pro tebe je nejdůležitější vztah tam s nějakýma bohy. No s bohama musíme být za dobře, ty nás tady hlídají, ty nám sešlou potom déšť a všechny... Všechno lidé... dělají bohové za nás. Ano, aha. Vše vládnou tady celé zemi. Takže... Tobě záleží nejvíc na dokonalém vztahu s bohy? No víc samozřejmě, s bohama musíme být za dobře. Tě musíme obětovat to nejcennější, co máme přece. Kočičku. No. Tak dej bohu. Tak dokonalost, vidíte to. Tak se bez pro bohy musíme vše. A hezký dokonalý vztah s bohy přeju, že? No. Co tady takhle tajdrlíkuješ v tomhletom zlatým? Prosím tě, podívej se, jak vypadáš, člověče. Když vypadáš jako nějaký šašek, co to má znamenat tohleto? Vysvětlíš mi to? Jak se opovažuješ dívat se mi do očí? Aha, no to... No. Jsem faraon. Aha. Já jsem Bůh. Já stělesňuji nejdokonalejší víru. Proto i já sám jsem dokonalý. Mám zlatou tvář. Mám zlatou mysl a mám zlaté srdce. Takže já jsem slunce na zemi. Jsem vaše radost, vaše štěstí. Já jsem Bůh. Budete mě milovat a navěky se mě budete klanět. Aha, takže se takhle napatláš a už jsi jako Bůh. Dokonalej. Takhle může vypadat taky vyplněná touha
alespoň si to on myslí. Je dokonalý. Takže ta zmiz červe. Jo, červík už běh, už jde, neboj. Zlat si tady hezky zlaťáků a naschle, čau, za pár tisíc let. Čau, kamaráde, ty se tady napařuješ tak hrdě? To je moje země, dokonalá říše. To jsem vybudoval. Já to dokonale řídím. Vidíte? To je celý moje, můj svět. Vidíte ho? Realizoval si toho po dokonalosti a myslí si, že už dokonalý je, že? To je dokonalá společnost. No to jsem teda zvědavý, že jo? Krásná, dokonalá společnost. Já jsem dokonalý. No, pan císař, že jo? Dar od vašich generálů. Pij. Proč? Jestli není otrávené. A? Takže dokonalost má určitý trhlinky, že? Oni touží po mé moci, generálovi. Chtěli byste je dokonalý jako ty, že jo, císaři? No tak ochutnáme, jestli to není otrávený. Vínečko, dobrý, no. Dej si. Dobrý. No jo. Tak ať si užíváš ty své dokonalosti tady. Držím ti palce, ať to přežiješ. Naschledanou. Nařím. Tady vouka, co tady ten dělá, ty jeskyni, ježiš, ten pohled, ty misky rozházím, ale ten jeskyni hovno, no to tady máme, nebudu, pan svatý, já ho zkutím, zeptám se, co tady vlastně chce, ty země, čau, Jarodovej, čau kamaráde, čau. Co mě tady otravuješ? Co tam dělá? Já tady merituru. A co tady děláme? Tady mám tady dokonalost. Ty pojď, tam je hospůdka dole, tam se dobře... Myslím, že to jsou obyčejné věci tohle. To mě nezajímá. Teplo. Obyčejný život. Fuj. Fuj? Fuj. Fuj. No podívej, taky fuj tady máš za sebou. Horná, horné. To nevadí tohle. To nevadí? Ne. Budu za chvilku osvícený. Ty chceš... Toužíš po dokonalosti, že? Tam nahoře budu, někde. Za chvilku budu v nebi. Aha. To tady nějaké hovno, na to nesejde. Nesejde. Dobrý. Tak já se zářad bezvýznamným věcem a najíš se. Tuž si tady po dokonalosti v té kose. Jo, jo, už tu. Bože, to je dokonalý to kuřátko. Děkuji ti za tvý dary. Hele, co tady tak žereš a mlaskáš a funíš jako dobytek? Člověče, co se tady rouháš? Jak víš, kdo já jsem? No, nevím. Já jsem zástupce Boha na zemi. No, já spolu rozhoduju, kdo půjde do nebe, kdo do pekla. Nevidíš, že tady užívám božích darů? To jsou boží dary, to kuřátko. Ano, to jsou boží dary. Aha, to někdo přines, Bůh? No samozřejmě. Přímo Bůh? Kdyby nebylo Boha, tak bych tady neměl to kuřátko. Aha, no a to jsi jako, že jíte? On si myslí, že je dokonalý, že může takhle žrát. A ostatní mají hlad, no, že? Ano, já přece tím, že rozhoduju s Bohem, jsem vyvolený, tak tady mám kuřátko. Máš pocit, že... Když se budeš snažit, máš nějaký dary? Přines dary a můžeš jít taky do nebe být spasen. No dary nemám, samozřejmě kuřátka nosit nebudu. No tak to jsi zatracen, já se postarám o to, aby jsi šel do pekla. Aha, no vidíte, on si myslí, že je dokonalý a že může rozhodovat, kdo půjde do nebe do pekla, že? No. A nad sebou máš už jenom Boha určitě, že? A koho jinýho? A ten je nejdokonalější. Bůh je nejdokonalější a já jsem jeho zástupce. Takže ty jsi dokonalý. Já jsem dokonalý. A vidíte, i takhle může vypadat vyžraný dokonalý, že? Jen si papej hezky, dobrou chuť, aby se ti ta tvoje dokonalost nerozpivla jednou, že? To jsou dneska lidi. Moje kuřátko. Jo. Dobrý den, můžu si přisednout? Dobrý den. Já jsem se teď konacil. Já jsem procházel všemi možnými historickými etapami, já jsem se dostal tady, do současnosti. Můžu se zeptat na něco? No.
Mě zajímá, co si představujete jako současný člověk pod pojmem dokonalost. Máte nějakou touhu po dokonalosti? Co to pro vás znamená dokonalost? No? Tak já si myslím, že my už jako žijeme v dokonalém světě. Už jako jsme dávno, že jo, předu prostě máme dokonalé mobily, máme internet. Prostě máme laky, řasenky, prostě už můžeme být dokonalí, jo. Prostě já už dokonalá jsem, mám prostě dokonalou figuru, už jsem prostě tip-top, takže mě už vlastně stačí jenom vlastně dokonalosti jakýho prachatýho prostě chlapka. No, s bavoráčkem, no a pak už to začne dovolený a byla s bazénem, prostě už to začne, no, luxusní život. Takže to je... Myslíte tohle, ne? Dokonalý prostě život, luxusní. Tohle jako dokonalost. Ano, dokonalost je vidět. Je vidět. Ano. Takže už žijeme v dokonalém světě v podstatě. Ano, ano. Ježíš, počkejte, tamhle je ten prachotej, toho já znám, já ho klefnu. Tamhle ten pustý malý ošklivý. Ano, ano, mějte se, naschle. No, viděli jste to? To jsme to dopracovali. Tohle je pro nás dokonalost. Jestli pak ten pravěký člověk na tom nebyl líp, měl sice hlad, ale věřil svým bohům a měl úplně jinou víru, ne tak povrchní, jako ji máme dneska my, samozřejmě. Ono, vlastně touha po dokonalosti souvisí s tou vírou a my věříme v blahobyt, v tržní systém, v peníze. No a tím pádem pro nás dokonalost je to, co nám tady ta slečna všechno řekla. Možná ne pro každýho, ale myslím si, že, jak jsme viděli, ty touhy po dokonalosti se mění podle toho, v co věříme. A lidská historie nám ukázala, že každou chvíli věříme v něco jiného, a že skáčeme jako na trampolíně, chvíli věříme hold těm bohům a toužíme po jejich přízní a snažíme se být tímhle směrem dokonalý, pak zase klesneme dolů a snažíme se být dokonalý v materiálním světě a takhle lítáme nahoru a dolů. A kdo ví, co nás čeká na příště, protože teď zrovna jsme v touhách po dokonalosti materiální a možná nás to vyhodí někam jinam, kdy budeme toužit po dokonalosti duchovní. Takže můžeme očekávat, že nějaká nová víra přijde a změní celou naši společnost. Samozřejmě i naše touhy po dokonalosti. Touha po dokonalosti vždycky změnila svět.